Zase u dalšího dne dneska jsou zase další texty. Myslím, že si všim, že jsem tady zase něco vydal. Jak jsem všiml, tak tady je Nemily. Název je Dave Mayer, si jdu toto. Ale i pustí. Ty texty začaly bavit. Tohle je trochu ujíto, nevím proč. Ten FM nikam to nejsou, ale to je... FM je tohle, jo? Tohle je FM. Nebo ne, tohle je FM. Tak. To byl FNAF plus Miraculous. Název YouTube je... My jsme tým. Jo, takže... Když se kvále jinouka. Pak tady bylo zase další Kivipasa. To bylo, myslím, že všichni. Myslím, jo, všichni. Tak, to bylo všichni. Kivipasa všichni. Název je Kirby, není. My jdeme na Bílý dům. My jdeme na Bílý dům, kde je zajatce svý. Jo. Ještě tak, ale tady další. Před 10 hodinama, jo, to prostě. Nemily, já jsem zpět, název je tyto luby, jo. Je to ještě vidět, že i Nemily a tyhle ty různý hudby. Můj nářený syn. To jsem já. A děkuji. Můj zonalizý syn mě Nemily se to tvého navratu září. Nemily se co tvé plné rosti vítá syna, co byl někde ztracený. Na to navázuje jiná hudba. Můj ztracený syn. Jin. Tu hudbu mám už na telefonu, takže to vydám zítra ten text. Ale to je, jako, musím říct, že to auto mohlo dopadnout líp, ale to je ještě lepší. To, že Henry, teda, jako to mě neměli, jako já, tak mé dítě, jak tě znovu držím v náručí, to je tak zasáhlo, tady to duchu textu, tak jsem si říkal, že to i já dokážu udělat takové jako emocionálně, to jsem nevěděl. On tohle. To asi je duchu zkusit, že by to bylo různý jako více postav. A hudba je tohle. My jdeme byla proti Divi Mary. A tohle mi vyšlo, takže musím ocenit AI a můžete si dělat si vlastní texty nebo více země, pokud chcete, tak můžete psát. Jaký ještě text chcete, jestli chcete, jestli máte někoho prostě zlýho, tak ať. Bezový songy, to čtyřma hodinami, že jo. Zase nejme, já pořád požívám nejme, jo, pokud se nepožívám, že funguje. Takže tohle je druhý, to je druhá hudba, ale je to jenom text. Pokud se tomu udělal hudbu, mě to nevadí, já jsem, že to bude měl zpívat. Nevím ještě do, ale to vy, jo. Ty texty dávám po vás, takže tady jdu ani nic není, že jo. Ale to je FM, jedna to všichni se, ne? Nejvíc to je FM. FM by tam měl být, ale ani by tam být outro, jo. Tak se trochu pozměňte a byli poprýč. Je i hned... Outro, to vím já,
Ten Fong Nai, to bylo, myslím, že nemá nulu. Nemá nulu. Fong Nai ve tmě je strážce na cej, což je strážce, to myslí hlídače. Hlídače noci. Ve tmě hlídače noci. Když on to nesí ten hlídač, tak potom ten strážce noci. To už jenom kliko. Jo, to sedí, ale Night Guard, no Night Guard taky ten sedí. Okay. Nemá nudu, co nám se práce přináší, což je dobře, jako ne dobře, ale pořád jako práci, která je nudná, tak fungovala její text by ho mohlo nějak pomoct. Jo, prostě zvony a zvuky v tu půlnoční hodinu. Není půlnoc, ale podlužský jako 12 AM, což je půlnoc, nebo je po půlnoci. Si nebo už to ne, já nevím, jak tam je s těmi hodinama ve Finance of Days, je ne. Těch 12 AM do 6 hodin AM, takže je už jim, takže ta půlnoc bude jako den, jasně, takže 0 hodin je ráno. Já už asi kápu. To je, že by to bylo po půlnoci. Ne, to je prostě půlnoc, což už je den. OK. Už to asi pochápa, že do těch dalších 12 je to. A větší to mají o jedný, jo. 12, což je odpoledne, což je PM. A dalších 12, což je půlnoc. Oni si to označkujou 12 hodinou, což je půlnoc, jo. Podle toho je fungaj, zaznamená, že půlnoční hodinu. To je půlnoc, pak máte 1, 2, 3, 4, 5, 6 hodin ráno. No. Takže takhle to je. Některé video je jen 1400. Jako... Tyhle, je to každý... No, nežitku, a když já vydávám já, tak... jako info a... A jen 1300. To už je jen 1300. Video, to je nic neuvěřitelné, jsem si myslel, že to vydá nebo vydá, ale pům, tak to vydám a bude takové to. Pokud se tak i fungovalo, můžete použít text a můžete mi i poslat sem na do komunity nebo na povidejema. Aby jsem se taky já to i kouknul. Nějak ty obyvatelé nejdou nějak nahoru, to nevadí, protože jak víte, je jen 1390, tohle video je jen 1400. Zhrnutí pořád stejný. Registrace data 10.16. Běží se, takže si teď budeme pokutovat celé video vyšlo. První video, no? To vyšlo 2017, jsem začal začít jako toho dne, kde jsem to tak bral. Ale to registraci taky budu brát, no, to registraci. Co ale, to registraci, jak si myslím, tak ten těch okrách, co jsem vydal, tak jsem na to tu registraci jako vždycky vím, že já, můj kanál 2016 i ten první kanál, taky je zvuků 2016 a musím říct, že to, co jsem udělal, ten best of, tak si myslím, že můj první kanál best of jako stačí, když je tam můj kanál, tak nevím. To je můj druhý kanál, na který jsem moc aktivnější, než na to prvním, protože na ten první samozřejmě, že ho tak natáčím. Spousta lidí mi to i říká, že to je asi ten Mian
Hej, FNAF 1 a natáčíš, no já mám 2 kanály a to jsem pořád aktivní, jo. Než na to prvním, protože na to prvním nevím, jestli tam byl nějaký, on tam byl jako účet, ale já už jsem pan nějaký, takže to je velmi smůla. Proto jsem ty videa začal stahovat a dávat. To je jediný, dávat videa a dát to jak dokupy a bez stejně jaký best of toho mýho pevního kanálu a bylo to cringe, když se to zpětně podívám. Já jsem i s tím jediný kanál. To je best of days, co ty vole. To už mi celkem jedno, ale udělal jsem best of jenom to, co bylo prostě zádu a když best of i nebudou na tom kanále, vůbec nebudou, na to se vykašlu, budu dělat texty, baví mě to. A i videa, jako budou vycházet. Teď mám jeden už nabitý, takže no, ale vy se tady ty prostě vyjebili já celou obrazovku, jo? Takže nevím, jak to udělat. To bude trochu těžký. Bude těžký, ale hej. Takže jo, tohle by bylo best. Já už máš, že myslím, že by to bylo best of, ale není, kámo. To není best of, ale to by bylo info a jen 1400 videí, kámo, a třik máme nějaký kanál, který mají oni videí. Já si myslím, že to třik máme. Já si myslím, že tady to už je starý, Dave Matthew, jo. Prostě, jo. To už neřešte, jo? Já to ani úplně budu nechám to tak, jak to je. Zrát, co pořád je, jo, tento, ale toho si nevšímejte, jo? Děkuju za obtání. Ní, ale to, ale děkuji, jo. Já jsem chtěl tolik za poslední dobu, co, jasně, nebo na to čas. Důvod? Já? Prostě, jak si říkal, tak já tady mu všechny plány, co mají tuto. Nedává na FNAF, nikdy to nehrál, já mu říkal, že je FNAF, ale on to nemá rád. Nadává to, když nadává mě, že nesledujte jeho putinského králíka, tohle. Víš co, Vehu? Já tě nechal asi dát do tý zasraný pice a no. Já mám Fights mám rád ten příběh. Jsem fanouškem už od celku fanoušek Fravka. Já Fravko. Jak ono to bylo s tím Fravkem? To Fravko ona je Vítron. Když jsem byl ještě menší, tak to je Vítron. Koukal jsem se na nějaký SP, bylo fajn to se dát, teď jsem se strašně rakal, spíš Freddyho, to je víc, než u Foxa, Foxy ten jenom pozdraví tě a je to. U Bonnyho taky, za ty Freddy, to je že tam bylo. A tak už to jak začalo s tím jako sledování, Markiplier, Kupty, Matanoe, myslím, že to tak natáčel. Potom to natáčel na Kuroka, to taky sleduju, ale myslím, že už ta taky nic nedává. Ale tu jsem taky sledoval. Ale musím, že s Kurokou máme ty stejné stříně. Nevím, se jako Kuroka byli to nějaký mídě, kde jsou třeba stejný ty stříně se a tohle. A když jsem si dělal na ten Kukův byt, já to něco tak, jo, ale když kouka dělala
ten Jazz God, to Gordon Ferrier, že ta hudba, do češtiny nespívá, tak jsem si říkal, že jsem říkal, to je pak, jak to je být, úplně stejný, jen to jako změna, tak kde jsou ty staré chcíně a všechny takové těchy staré věcičky, tak tam je i us. Jako, musím, že jako být v bytě a mít jako kolem sebe takový jako ty staré skříně a to, aby jsem si ty staré skříně, no, buď udělal jako dokupový nový, nebo nevím, no. Jako, s koukou mám úplně ten, jako, prostě já bych, tak to se dívím. Jako, to je prostě... tak jo. Kouku jsem se dovolil, protože tady dělá český cover. Pak ještě dovolil, no, dáš, že dělá český cover. Ovex, a toho Ovexe jsem se dal už, no, toho se jdu už v roce 2020. Dětna? Jo. Jo, to se dobře pamatuju, že pak je se svýmkem na Rášku, taky sedovaný. Ta, pak je se svýmkem na Rášku, měl taky jaký problémy s kidama. Po na tom. A jak se to jmenuje. A jako byla ta aplikace, jak tam máte to FNAFku a nebo různé ty vlastní prostě čety a tak, tak na to a mimo, tak tam měla praze, že já šlu žiču potíže, tak měla to a mi říkala, je týka u toho stejného kašpera, tam dělá dubbing, tak to tam říká s tím Mikinem, že Mikin lízá kvůli rybníku, jo, rybník, to každý se pamatuje, že jo, a kdyby pak že šutenkára nechala a nic z toho nesmazá, tak buď to bylo z YouTube nějaký problémy, že jo, že YouTube už začal dát červený donále, že jo. Já si říkám, že YouTube je celý proti nám, to, ty co začínají, ty mají největší problémy s YouTubem. A já taky, problémy, to se si myslím, že dva týdny nic nevyšlo, že jo, to dva týdny mám. Používat demotinizace za pěkný pes z Akta Z. Pěkný pes, chtěl jsem to znovu já poudnout. A pak jsem si říkal, že to má Prima, za kterým se jdu, i když to mělo předtím stanice, stanice s těmi třema pruhama, to měla, která běžela na stanice. Jako ten pěkný pes tam jako byl nějakou dobu na mém kanále, ale potom jako kdyby řekl, ne, zamítneme to, to je, víte co, Pimo, vy by se nyní používat Aktu Z vůbec. To se jim díky jdou vydat na kanál, ale jiný z nich nejde. Ten pěkný pes. Nebo Hell Dog. Dalo by se tak říct. Na účtu si už nestáhnu. To je velká smůla. Takže už to už je jako konec. No. Konec už to a konec všechno. Konec už to ne. No už je to tam po ty uživatelé, že jo, co se tam něco si nejel a můžu to stáhnout, jo. Ze svých jako dat. Už jako skončilo. To už to fungovalo, no. Že tam se si mohli stáhnout Mafie je jiníčku originál, jo. Prostě Píši Mafiákon. Myslím, že to byl ještě to Mafiákon, ale nejsem si jistý. Jo. S tím českým modem všechno, co? A ty je to všechno jdu.
To už... Já si myslím, že už to není vyhle. Jako myslím, že to jde. Nějakým způsobem, ale ne, nejsem si jistý. No už to prostě nejde. To buď ten člověk to musí poslat. Stále co tam? A jako ty, jak ty zed. Jako ještě, že jsem některý ty, jak ty zed vyžal sem, no ten kanál mě neměl vypapat. A je to super, no. Víš jo? Ještě si mrknout na Ropo. Ten dělá stream na Minecraft server. Pokud chcete být na jeho serveru, běžte jsem jako na Ropo. Ten dělá teďka stream a běžte se na serveru. A uvidíš si videa, že tam jsou exy. Když jste už to asi viděli. To video z toho serveru, kterou potom to s tím já je tam prostě to. Ale jsem tam prostě ekři. Jsou tam ekři, někdy jsou hodný, někdy jsou zlý. To je jako já tam, ne, já jsou zlý. Já jsou zlý. A ten si jsou buď hodný nebo zlý, no. Když jsem tam kanal si kýná šestku, že jo, tam jsou ekři pořád. Jako jo, oni jsou žili a oni jsou toho zůstat a hackerská hackerskový hráčový, že jo, který prostě hackerou. Týho test, vac, boom, zabanuje tě za to, že jsi jako, že jo. Když jde i děti, mi jenom dali, že já hackuju, ale ne. Oni. Ty dekři vždycky usudí, že to je jiný člověk. Vždycky. Jiný hráč, oni se svedou na jednu hráče. Ale vás obkceli, vole. Pak vás zjistí, že jo, ti to dáš hráče, tak ti se půjdem, a jí zhájíš. Tak prostě taková... Jako vás, ten jaký dá jenom týhu test, ale ten co se říkává ofenziv, tam to asi hlídal, no. Tam to není moc programovaný, ale je to více naprogramovaný ty otesů a ten sekle. Tam se zbyt, že Google Offensive tam ne. Tam může být jak chcou. Jak chcou. Ale myslím, že je to samo ban, no. Nebo je ban na hodně dnu. Víš jo, tohle bylo z toho druhého videa všechno. Info a jen 1400. To je neskutečné. Že jo? Vojí se vešel. Zatím. Čus.